tom ji uviděl a také se zasmál. Já vím, kdo jsi, řekl. Ty jsi ta loupežnická holka, co běhá po lese. Jednou jsem tě tam viděl. A kdo jsi ty? Zeptala se Ronja. A jak se sem pro boha dostal? Jsem Birk, Borkův syn a bydlím tady. Dnes v noci jsme se sem přistěhovali. Ronja se na něho zůstala koukat. Kdo my? Borka a Undisa a já a našich 12 loupežníků. Chvíli jí trvalo, než pochopila něco tak neslýchaného, ale nakonec řekla. Chceš snad říct, že celý Severní hrad je plný padouchů? Chlapec se rozesmál. Kde pak? Tady jsou jen poctiví Borkoví loupežníci. Ale všude se proslýchá, že naproti, kde bydlíš ty, je padouchů jako máku. Aha, tak ono se všude proslýchá. Taková neuvěřitelná stydlavost. V Ronji to začalo vřít. A bylo ještě horší. Kromě toho si pamatuj, pokračoval Birk, že tohle už není žádný Severní hrad. Ode dneška je to Borkova pevnost. Zapiš si to za uši. Ronja jen zasupěla. Jak z toho byla celá pryč? Borkova pevnost. Jestli je to pravda, musela by se zalknout. To jsou ale ničemové ty Borkovi loupežníci. A ten klacek, co sedí naproti a šklebí se, je jeden z nich. Prach sakra, řekla. Jen co se to dozví Matis, poletíte ke všem čertům. Jo, to si myslíš ty, odsekl Birk. Ale Ronja si vzpomněla na Matise a otřásla se hrůzou. Viděla ho už steky bez sebe a věděla, co bude následovat. Matisův hrad pukne ještě jednou. Určitě. A při tom pomyšlení se zachvěla. Co pak je s tebou? Zeptal se Birk. Není ti dobře? Ronja neodpověděla. Těch nehorázností a drzostí slyšela už dost. Teď se musí něco stát. Matisovi loupežníci budou doma co nevidět. A prach sakra, všichni tyhle padouši Borkovi loupežníci poletí z Matisova hradu jako namydlený blesk. Vstala a chtěla odejít. V tom si všimla, k čemu se Bork chystá. Opravdu ten mizéra si usmyslel, že přeskočí pekelnou tlamu. Stál na druhé straně, přesně proti ní a už se rozebíhal. V tom Ronja vykřikla. Jestli sem skočíš, tak ti vrazím takovou, že ti nos uletí. Ha, zasmál se Birk. A jedním skokem přeletěl průrvu. Jen do toho, jestli si troufneš, řekl jí s úšklepkem. A to neměl říkat. To bylo na Ronju moc. Stačilo, že se ti padouši zařídili v Matisově hradě jako doma. Ale žádný Borkův loupežník tady nebude skákat, aby to Matisovec nedokázal taky. A tak skočila. Najednou přelétla pekelnou tlamu a dopadla na druhé straně. Ani sama nevěděla jak. No není to nejhorší, uznal Birk. A hned skočil za ní. Ale Ronja se na něho nečekala. Skákala znovu a znovu a byla rozhodnutá skákat až do posledního dechu, jen aby mu unikla. Pak už nemluvili, jenom skákali. Zuřivě a zběsile skákali přes pekelnou tlamu, sem a tam. Bylo jen slyšet, jak opadají dech. A na cimbuří občas zakrákaly vrány. Jinak bylo kolem dokola strašné ticho. Jakoby celý Matisův hrad ani nedýchal, pouze čekal, že se co nejdřív stane něco hrozného. Brzy skončíme v pekelné tlamě asi oba, pomyslela si Ronja. Aspoň skončí tohle věčné skákání. Přímo proti ní letěl teď Birk přes průrvu a ona se také připravovala ke skoku. Nevěděla už, kdo je právě na řadě a pokolikáté skáčou. Měla pocit, že nikdy nedělala nic jiného, než skákala přes skalní rozsedliny, aby unikla Borkovým padouchům. Ale najednou viděla, jak Birk uklouzl. Při doskoku po uvolněném kameni na samém okraji propasti. Vykřikl a zmizel v hlubině. Potom slyšela už jen vrány. Zavřela oči a přála si, aby tenhle den nikdy nebyl. Aby Birk nebyl. A aby nikdy neskákali. Nakonec se po břiše doplazila ke kraji a podívala se dolů. A uviděla Birka. Stál rovnou pod ní, na nějakém kameni, trámu nebo výstupku v prasklé zdi. Na výstupku právě tak velkém, že se mu tam stěží vešly nohy. Stál tam a pod ním se rozvírala pekelná tlama.
Rukama divoce hledal, čeho by se chytil, jak by se přidržel stěny a nespadl do propasti. Přitom ale věděl stejně jako Ronja, že bez pomoci se odtamtud nemůže dostat. Oba věděli, že tam bude stát, dokud nebude mít sílu a udrží se. Pak už bude s Borkovým synem a Birkem Amen. Drž se, zavolala na něho Ronja. A on odpověděl s úšklepkem. No, celkem nic jiného se tu ani dělat nedá. Ale strach měl, to bylo vidět. Ronja odepěla kožený splétený řemen, který pořád nosila smotaný u pasu. Kolikrát už jí pomohlo přelezení a šplhání na výletech po lese. Na jednom konci řemene udělala velkou kličku a druhý si uvázala kolem pasu. Pak řemen spustila k Birkovi a viděla, jak mu září oči, když se mu zakomíhal nad hlavou. Byl zrovna tak dlouhý, že dosáhl k Birkovi. Že má ale ten Borkův mizer z pekla štěstí, pomyslela si Ronja. Strč si ruku do té smyčky, jestli můžeš, zavolala. Až křiknu, můžeš začít šplhat. Dřív ne. Tu noc, co se Ronja narodila, vylomila bouře z cimbuří velký kámen. Naštěstí ležel jen kousek od kraje průrvy. Ronja si za ten kámen lehla a zakřičela. Teď! Ucítila, jak se jí řemena zařezává do břicha. Bolelo to. Při každém trhnutí, jak Birk šplhal, zasténala. Za chvíli budu vejpůl, zrovna jako Matisův hrad, pomyslela si a stiskla zuby, aby nekřičela. Najednou tlak povolil. Birk stál nahoře a díval se na ní. Zůstala ležet a zkoušela, jestli může ještě dýchat. A Birk řekl. Heleme se, ty si tu ležíš. Jo, já si tu ležím, řekla Ronja. Už si doskákal? Ne, musím skočit ještě jednou, abych se dostal na správnou stranu. Domů, do Borkovy povnosti. Ale předtím rozvaž ten řemen, řekla Ronja a vstala. Nechci být k tobě připoutaná ani o chvilku díl, než je to nezbytně nutné. Birk si stáhl řemen. No jasně, řekl. Ale potom všem jsem s tebou stejně svázaný, bez řemenu. Povídali, že mu hráli, pověděla Ronja. Táhni ke všem čertům. Ty i ta tvoje Borkova pevnost. A vrazila mu jednu pěstí rovnou do nosu. Birk se usmál. A tohle už nedělej, to ti radím. Ale jsi hodná, že jsi mi zachránila život. Za to ti děkuju. Řekla jsem ti, táhni ke všem čertům, opakovala Ronja a utíkala. Ani se neohlédla. Ale zrovna když doběhla ke kamennému schodišti, které vedlo z cimbuří dolů, do hradu, uslyšela, jak za ní Birk volá. Třeba se ještě jednou uvidíme, ty holko loupežnická. Otočila se a viděla, jak se právě odráží k poslednímu skoku. Křikla na něj. Jen tam spadni, mizero, jeden. Bylo to horší, než čekala. Matis se tak rozzuřil, že i jeho loupežníci dostali strach. Nejdřív jí nikdo nechtěl věřit a Matis se na ní poprvé v životě rozlobil. Trošku si vymýšlet a lhát, to může být někdy zábava, ale když si přijdeš s takovou zatracenou pitomostí, přestává všechna legrace. Borkové loupežníci, Matisově hradě, že se ale umíš vymýšlet. Krev se ve mně vaří, jen na to pomyslím. I když vím, že je to lež. A není to lež, trvala na svém Ronja. A vyprávěla mu pořád dokola, co se dozvěděla od Birka. Lež, odpakoval Matis. Tak za prvé, Borka nemá žádného kluka. Přece nemůže mít děti. To si povědají vrabci na střeše. Všichni loupežníci seděli tiše jako pěna a neodvážili se ani pípnout. Ale nakonec si Pírka dodal odvahy. Ať už je to jak chce, nějaké klučisko mají. Undy se prý narodilo tu samou noc, co byla ta hrozná bouřka. Vzpomeň si zrovna, když se narodila Ronja. Matis do něho zabodnul pohled. A mně se nic neřekne. O jakých dalších čertovinách ještě nevím. Divoce se rozhlédl kolem sebe. S rykem popadlo 2 džbány a mrštěl jimi proti zdi, až pivo vystříklo. A teď mi to Borkovo hádě chodí po hradě. A ty jsi s ním, Ronjo, mluvila? On mluvil se mnou, odpověděla Ronja. Matis znovu zařval. Popadl jehněčí pečínku, která ležela na stole a mrštěl s ní o zeď, až omastek cákal. A ten rošťák tvrdí, jak říkáš, že se ten neznaboch, co si jeho otcem, nastěhoval s celou svou loupežnickou bandu do Severního hradu?
Ronia se bála říct všechno, aby se Matys nepominul vzteky. Ale aby dostali Borkovi loupežníky z hradu, k tomu byla potřeba pořádná dávka vzteku a tak řekla. Jo. A říkají mu Borkova pevnost. To je co? Matys zařval. Popadl hrnec s polévkou, který visel nad ohněm a mrštěl s ním o zeď. Až polévka vystříkla na všechny strany. Lovisa seděla tiše, jen poslouchala a přihlížela. Ale teď už toho měla dost, to bylo jasné. Vzala košík vajec, který právě přinesla z kurníku a šla k Matysovi. Na, tu máš, řekla. A pamatuj si, uklidíš si to sám. Matys bral jedno vejce po druhém a s šíleným řevem je házel na stěnu, až z nich byla vaječná břečka. Pak se dal do pláče. A já tvrdil, že jsme tu v bezpečí jako liška v noře a orel na skále. Co teď? Vrhl se na zem, jak dlouhý, tak široký. Ležel a plakal, křičel a proklínal, až to Lovisu omrzelo. Tak už dost, řekla. Když ti naskákaly blechy do kožichu, nemůžeš tu ležet a skůrat. Vstaň a radši něco dělej. Loupežníci seděli kolem stolu hladoví jako vlci. Lovisa sebrala ze země pečení a trochu ji očistila. Aspoň bude křehčí, chlácholila loupežníky a krájela jim silné plátky. Matys rozlobeně vstal a posadil se také ke stolu. Nic nejedl. Tiše si mručel, černou roztuchanou hlavu v dlaních a chvílemi si vzdechl na celou síň. Tu k němu Ronia přišla, objala ho kolem krku a přitiskla se k němu tváří. Netrap se, řekla. Však my je dostaneme pryč. To bude asi moc těžké, prohlásil Matys chmurně. Celý večer seděli u ohně a vymýšleli, jak to udělat. Jak dostat blechy z kožichu. Jak dostat Borkovi loupežníky z Matysova hradu, když už se v něm usadili. To by byl Matys moc rád věděl. Ale ještě radši by se dozvěděl, jak se ti arcilečáci, ti psi zlodějští, dostali do Severního hradu. Že se ani jeden Matysův loupežník ničeho nevšiml. Každý, kdo chtěl na koni nebo pěšky do hradu, musel vlčí soutězkou a tam stála hlídka, ve dne v noci. A přece nikdo nezahlédl Borkova loupežníka, co by se zanehet vešlo. Plešek se jízlivě posmíval. No, snad si s Matysy nemyslel, že přišpacírujou vlčí soutězce a hezky řeknou: Úněte, kamarádi, my se dneska v noci chceme nastěhovat do Severního hradu. A kudy se sem tedy dostali, když to všechno tak dobře víš? No, vlčí soutězkou nebo hradní bránou určitě ne, opáčil Plešek. Do Severního svahu samozřejmě, kde nemáme žádné hlídky. A proč bychom tam měli mít hlídky? Tamtudy se nikdo do hradu nedostane. Je tam jen příkrá skalní stěna, ale oni jsou třeba jako mouchy a umějí lítat. A protahovat se pak střílnou, ne? Na jednoho však něco napadlo. A upřeně se zadíval na Roniu. A co jsi vlastně pohledávala nahoře nad Cimbuří? Dávala jsem si pozor, abych nespadla do pekelné tlamy, řekla Ronia. Litovala, že se Birka víc nevyptávala. Třeba by se dozvěděla, jak se Borkovi loupežníci dostavili do Severního hradu. Ale pozdě bycha honit. Matys v noci rozestavil stráže a nejen u vlčí soutězky, ale i nahoře na věž. Borkova drzost nezná mezí, řekl. Taky by se mohlo stát, že se přežene přes pekelnou tlamu jako divoký býk a vyžene nás z hradu docela. Popadl svůj pánek s pivem a mrštil jim o zeď, až se pivo rozstříklo po celé síni. Loviso, jdu si teď lehnout, nebudu spát, budu přemýšlet a proklínat a běda tomu, kdo mě vyruší. Ani Ronia nemohla ten večer usnout. Všechno bylo najednou tak špatné a smutné. A proč? Například Birk. Vždyť ona měla radost, když ho poprvé viděla. A když konečně potká kamaráda, musí to být zrovna malý, ošklivý Borkův loupežník.